To, že je Předboj jednou z nejoblíbenějších a nejprogresivnějších lokalit v blízkosti Prahy, je už obecně známo. Přináším vám příležitost pořízení unikátního bydlení v novém developerském projektu Jižní Stráň, který se nachází přímo tady, v uzavřeném areálu Yard Resort. Jedinečný projekt, který vznikl v místě staré vodní tvrze, aktuálně tvoří 16 nádherných vil. Hlavní doménou prestižní rezidenční lokality je absolutní fokus na pohodlí, bezpečí a soukromí majitelů. Ve druhé polovině letošního roku se však areál rozšíří o další 3 nízkoenergetické domy, u kterých se máte rozhodně na co těšit. Architektonicky zajímavé dvoupodlažní domy budou provedeny ve shodném půdorysu. Na výběr však bude ze 3 velikostí parcel. Domy jsou prodávány ve stavu shell and core, nicméně si jejich dokončení budete moc objednat přímo u nás. A finální výsledek může vypadat třeba takhle. Rozhodli jsme se vytvořit místo, kde nebudete chtít jen bydlet, ale žít. Zkrátka místo, na kterém najdete klid a soustředění, ale i společnost stejně smýšlejících lidí. A to není všechno. Koupí domu se automaticky stáváte členy Yard Resort Golf Club, díky kterému si budete moct naplno užít oblíbené 9-jamkové golfové hřiště, které se nachází pouhé 3 minuty chůze od vašeho nového domova. Gastronomickou radost vám pak bude dělat vyhlášená restaurace ke tvrzi. V navazujícím komplexu také oceníte možnost využití udržovaného privátního parku, který protíná Kojetický potok. Pokud byste se o projektu rádi dozvěděli více informací, navštivte stránky www.jižnistraň.cz.